Já nevím, jestli tam chci být. Nemáš na výběr. To nevím. Já se stydím. Nevím, kolik toho je teďka momentálně slyšet, vzhledem to, že se tady nacházíme na poměrně rušném mostě, ale každopádně vítejte Southamptonu. Se nacházíme na nejvyšším mostu tady v Southamptonu a je to most tady přes vlastně místní řeku, která potom tamhle někde ústí do moře. A dneska je celkem hezky, ale strašně fouká, jako v podstatě tady každý den. Tak jsme se rozhodli, že půjdeme na procházku a jdeme se projít tady do takového menšího parku, který potom by měl končit na pláži. Tak snad se tam dostaneme a ukážu vám, jak to tady vlastně v Anglii vypadá. Tak si užijte video. Tak teďka odcházíme už vlastně z toho mostu, jsme na druhé straně řeky, vlastně pořád ještě v Southamptonu, ale na druhé části. Tady za mnou vidíte takový gatey, brány a nejsem super jistý, jestli je to platidlo toho mostu, nebo jestli je to nějaký počítadlo. Každopádně místní tam musí zastavovat a buď tam dávají nějaký lístky podle mě, takže je to nějaký počítadlo, asi kolik tam projede aut. A podle mě ten most jakoby sám o sobě není spoplatněný, ale platí se třeba nějaký roční paušál nebo něco takového. A teďka jdeme teda do druhé části Southamptonu. Centrum jsem vám ukazoval na začátku asi v nějakém prostřihu. A jdeme do toho parku, projdeme ten park a ten by nás měl vyvíst vlastně až u vody, skoro vlastně u moře. Tak jo, let's go. Tak jo, už jsme přišli teda tady do toho parku, tady začíná park. Tady máte mapu. Momentálně se nacházíme tady, odkud jsme přišli a teďka projdeme celý ten park vlastně až tamhle dolů k moři, řece. Měl by tady být cestou nějaký potůček. Takže to zvedeme, jaký to bude. Let's go. Let's go. Jsme uprostřed toho parku, teďka pro změnu nejsme na mostě, takže možná uslyšíte něco trošku víc, ale zase tady nade mnou letí nějaká helikoptéra. Takže počkáme. Dobrý, tak snad už mě teďka slyšíte. Takže teď jsme tady uprostřed toho parku, je to kousek dál vlastně z centra, kde bydlíme, ale vypadá to tady doopravdy hodně hezky. Je to až taková jako džungle tím způsobem a nepřipomíná to moc jako anglický park. Každopádně něco trošku o Southamptonu. Tak Southampton je teda středně velký město, má to nějakých 200 000 obyvatel a je to historické město a jedna z, jakoby, z jeho hlavních věcí, která se stala, nebo událostí, která se stala v historii nebo v minulosti, tak je, že odsud vyplouval Titanic. Takže to je asi jedna z věcí, pro co je Southampton známej. Druhá věc, pro co je Southampton známej, je jeho vysoká kriminalita. Je to město s jednou z nejvyšších kriminalit vůbec v Anglii, ale to je prostě záleží, jako žiju v Praze celý život a taky jsou tam místa, kam bych prostě v noci nešel. Vrtulník letí už po druhý nade mnou, takže vrtulník číslo 2. Takže, jestli je to ten stejný, nevím. Takže jestli mě neslyšíte, jak je z toho důvodu, že to vrtulník. Takže to se týče té kriminality, tak mi to jako nepřijde, že by se člověk měl jako nějak bát tady v tomhle městě. Každopádně, my pokračujeme teda cestou tady k ten park, který doopravdy, když se podíváte, připomíná spíš nějakou džungli. Je doopravdy hodně hezký a pozvu se vám zase na chvilku. Taková zajímavost, co tady můžete vlastně všude na zemi vidět, jsou tady tyhle kameny. Ono na GoPro, nevím, jak moc to bere detail, a to jsou pazourky. A v Anglii je strašně moc a jsou to vlastně, pazourek je křemen, tuším, bude to křemen, a z toho se vyráběly různé zbraně vlastně v době kamenné. A v Anglii je toho tady doopravdy hodně a jde se tady najít
dají se tady najít vyloženě už jakoby opracovaný, který prostě jakoby archeologický nálezy. Taková jenom zajímavost. Takže pokračujeme parkem, cesta k moři, řece, něco mezi tím. Tady pokaždý, když si natočit něco a chci do toho mluvit, tak mi tady zrovna nad hlavou lítá vrtulník. Každopádně Selhemský parky, každý tady ten park vypadá úplně jinak. A tady tenhle je asi zatím nejzajímavější, který jsme tady v Southamptonu potkali. Vzhledem tomu, že když se na to podíváte, co už jste mohli vidět teďka v tom prostřihu, tak to doopravdy vypadá jako nějaká džungle. Jakoby sice tady hnedka jsou baráky, ale když se podíváte tady tímhle směrem, tady je takhle ten potůček, který vlastně teče až za chvilku k té řece, nebo k tomu ústí do moře, a ty stromy vypadají doopravdy jak někde na Borneu. Je to fakt hezký, na to, že je to prostě Anglie, kde se říká, že pořád prší a je tam takový jako sichravo nic moc, tak očividně to tak není. Takže pokračujeme tady cestou tím parkem, vlastně jsme vyšli z jednoho parku a teďka jsme vešli do druhého, který je vlastně těsně před tou řekou, kam se snažíme teda dojít. Ten park se úplně proměnil, vypadá to tady dost jinak, už to tady nevypadá jako džungle. A ještě něco teda o Southamptonu, tak krom toho, že je to teda město, odkud vyplouval Titanic, a krom toho, že je to město s velkou kriminalitou, což, jak jsem říkal, nepřijde mi to tak, tak je to studentské město, jsou tady dvě vysoké školy, jedna je University of Southampton, kde jsou vlastně takový ty vyšší obory, takový ty složitější, těžší, prestižnější obory, jako víc vědecký, jako medicína, práva. A pak je tam druhá univerzita, což je Solent University, kde vlastně studujeme, že jo, oba my dva. A tam jsou hlavně takový umělecký obory a do toho je tady velký obor vlastně loďařství, protože Southampton je přístavní město a díky tomu Solent University má velký dotace a je to hodně bohatá univerzita, protože právě tady ten obor loďařství, takže ať už jsou to různý modely lodí, vyrábění nových lodí nebo právě kapitáni, řídící centra, tak díky tomu to tady má velkou finanční podporu a díky tomu je Solent právě dost bohatá univerzita. Takže to by bylo, co se týče Southamptonu, a my se tady teda prokousáváme teďka parkem dál. Doufám, že nezačne pršet, tady člověk nikdy neví, pořád fouká a jsem zvědavý, jaký to bude u té vody. Tak jo, došli jsme úplně do dolní části Southamptonu, zase tady fouká, takže si nejsem úplně přesně jistý, co je slyšet. A vlastně za mnou vidíte tady přístav a tady takhle vlastně je směsice slaný a sladký vody, protože tady odsud, vlastně ze Southamptonu, teče řeka, protéká celým Southamptonem, tady je potom velký přístav vlastně průmyslový, tady můžete vidět tam vzadu takovou obrovskou loď. A potom kousek dál, tamhle vlastně už je potom moře, takže tady se ho míchá, vlívá se to a tady jsme objevili takovou celkem něco mezi pláží a jsou tady kamínky a hlavně jsou tady mušle, takže teďka Anec tady bude dobrých 20 minut sbírat mušle. Kolik jsi zatím našla? Jednu. Ne, já jsem jich našla spoustu, ale hledám dokonalou, kámo. OK, takže hledáme dokonalou mušli a potom, až najdeme dokonalou mušli, tak se vám zase vozu. Tady tohle je vlastně Southamptonská pláž. To je snad asi, nebo ne jediná nevýhoda, ale to je jedna z takových těch větších nevýhod. Že jsme nějak nevymysleli, že je to vlastně přístavní město, když jsme si tu školu vybírali. A proto tady vlastně žádná pláž není. A je to celkem frustrující, protože vlastně ten Southampton je trošku jakoby v zátoce. Takže ani jakoby tohle není moře, tohle je pořád jakoby ještě řeka. A všechny ty města okolo nás, jako je Bournemouth, jako je Portsmouth, a tak ty mají právě už po tom moře a mají nádherný prostě pláže, nádherný promenády u vody. A my tady máme tady tenhle vlastně přístav, což není ideální, ale tak člověk nemůže mít všechno. Takže teďka tady procházka
po naší přístavní pláži a potom zpátky do centra, zpátky na ubytování. Jak to tak bývá, tak počasí se trošku změnilo, nevím, jestli je něco slyšet, znamená tomu, že tady začal úplně brutálně foukat. A kdyby ne, tak tady dám titulky. Počasí se změnilo, jak to je prostě v Anglii každou hodinu a teďka fouká, takže je zima a my jdeme domů. My se vracíme takhle zpátky vlastně a tamhle je ten most, přes který jsme šli, ten nejvyšší, a jdeme po něm teďka zpátky. Každopádně jsme tady teďka v takový jakoby bohatší části Southamptonu a je to tady hnedka vidět. Všude tady jsou takový nový budovy, ale ono je překvapivý, že bylo zajímavý, že hodně vlastně Angličanů tady takhle v těchto městech nemají vlastně byty a žijou spíš jako v baráčcích. A ty baráčky vypadají tak jako trošku sešle, ale předtím třeba parkujou prostě nějaký hezký auta. A je to takový jako jejich prostě tady životní styl. Tady jsme přišli zpátky k tomu mostu a tady je vlastně suicidal linka. Takže je to tady vlastně jsou schody nahoru k tomu mostu, který je dost vysoký. Takže tady je prostě linka pro sebevrahy, když sem jdou a chtějí skočit z mostu, tak tady můžou zavolat. A oni to můžou vlastně nějakým způsobem rozmluvit. Já nevím, jak to funguje, ale je to tady prostě. Jsou tam a potom automaty s tlačítkama a člověk to zmáčkne a dovolá se to. Yes, a potom nahoře, vám to potom ještě natočí, když tak vlastně vyjdeme nahoru, tak na tom mostě jsou takový automaty s tlačítkama, což vlastně člověk zmáčkne to tlačítko a hnedka ho to spojí prostě s nějakým člověkem, s kterým si vlastně může pokecat. A začíná pršet. Já nevím, jestli je něco slyšet, ale každopádně tady je ta budka. Vlastně tady máte ten help point, tady to stisknete, se mluvíte a tady vám někdo vlastně odpovídá. Mělo by to být 24 hodin denně, mělo by to být každý den. A je to prostě pro sebe vrahy, protože vlastně tady už jdeme nahoru pod ten most, no, po tom mostě a je to celkem vysoký. Takže tamhle Ocean Village, tam vám to ukážu zase někdy jindy. Tak pokračujeme domů a doufám, že úplně moc brutálně nezmokneme.